Pohodlně se polož, zavři oči a co možná nejvíce uvolni. Pomalu a hluboce dýchej. Vnímej každý svůj nádech a výdech. Představ si, jak ležíš v legendárním jezírku světla. Ležíš tak, aby tě světlo z jezera zcela omývalo. A okolo sebe vnímej velmi zvláštní, ale tobě důvěrně známou energii. Je to zářivá, zlatobílá energie Mahatma. Tato vysokofrekvenční energie byla vytvořena skupinovým vědomím nejvyšších světelných bytostí, aby nám pomohla zbavit se nežádoucích mentálních, emočních a duchovních vzorců. Dalším velkým úkolem této energie je udržovat naše žlázy, které řídí naše zdraví a duchovní pohodu, silné a aktivní. A tak velmi hluboce a pomalu dýchej. Při každém nádechu nadechuj tuto energii do plic a dýchacích cest. Přebytečnou energii potom vydechuj do hrudníku. Každá dodávka této energie rozpouští zatvrdlé, zkrystalizované myšlenkové formy a vzorce. Své nádechy zesil tím, že v duchu budeš vyslovovat džá, vá. Při nádechu džá a při výdechu vá. Představuj si, jak tato energie plynule vykonává svoji práci a připravuje plíce a dýchací cesty na absolutní očistu. Džá, vá. Aby byl výsledek ten nejlepší možný, tak začni vnímat všechna svá těla, tedy nejen to hmotné tělo, ale i jemnohmotná těla. Začni vnímat všechna svá těla dohromady, jako zvětšené a průsvitné. Kdy jako průsvitné vidíš i své plíce, dýchací cesty a srdce. A tak při každém dalším nádechu sleduj, jak se plíce postupně čistí. A teď přivolávám diamantovo-fialový kosmický plamen. Nad tvé energetické tělo pokládám veliký diamant, ze kterého září fialové světlo. Spočívej v jeho energii a plynule a zhluboka nadechuj do plic. Diamantovo-fialový plamen proniká do celých plicních laloků. Čistí jednotlivé sklípky. Rozsvěcuje diamantovou září průdušnici a celý dýchací systém. Spaluje všechno, co ti neslouží k prospěchu. Likviduje všechny zátěžové energie, nečistoty a pálí všechny temné energie a energetické zluky. Vnímej, jak se každým dechem víc a víc rozzařují jednotlivé součásti dýchacího systému. Vnímej, jak se tvoje srdce čistí. A teď cítíš dokonalou čistotu a volnost v plicích. Uvědomuj si, s jakou lehkostí
najednou dýcháš. Stále nadechuj kosmický diamantovo-fialový plamen a vizualizuj si úlevu a báječný pocit klidu. Až do té chvíle, než bude tento pocit zcela reálný. Představuj si své srdce, že je středem Metatronovy hvězdy. Metatronova hvězda má 6 cípů. Jeden cíp nahoru, jeden dolů a vždy 2 do stran. Vizualizuj si jednotlivé cípy jako ohnivé linie, které plápolají. A stále se pomalu nadechuj a sleduj, jak oheň z Metatronovy hvězdy s ledovou energií diamantu v součinnosti s fialovým plamenem vytváří zázrak. Tvé srdce a plíce jako by byly polité živou vodou. Celý dýchací systém svítí čistotou a zdravím. A tak to je. Staniš se. Ukotvuj tě v tomto stavu čistých plic a dýchacích cest. Kotvím tě v tomto pocitu zdravého a volného dýchání. Ukotvuj tě v pocitu zdravého, silného a výkonného srdce. Džává. Staniš se. Užívej si tento pocit a rozhodni se, že odteď už to tak bude nastálo. Zdravý dýchací systém je schopný zpracovávat výživu z prány. Už nemusíš tolik jíst, abys udržel tělo v chodu. Vnímej neochvějnou jistotu, že odteď tvé plíce zpracovávají pránu a ty jsi vysvobozený ze stravovacího klotoče přejídání. Dech za dechem je ti volněji a lehčeji. S nádechem můj dýchací systém a s výdechem je zcela čistý. Můj dýchací systém je zcela čistý. S nádechem mé plíce s výdechem jsou zcela zdravé. S nádechem volně a s výdechem dýchám. Volně dýchám. Volně dýchám. Staniš se. Džává. Tvým vědomím a podvědomím už zcela prostoupila tato informace. Ve všech buňkách je zakotvena změna. Je zakotvena pravda, že den ze dne víc a víc necháváš pránu vyživovat mozek a všechny buňky v těle. Zcela volně dýcháš a užíváš si pocitu, že nadechuješ výživné světlo. Staniš se. A teď se vrať do běžného stavu. Otevři oči
a rozhýbej svaly. A volně dýchej. Kapacita tvých plic je dostatečná. Džává.